Já vítám všechny diváky, všechny fanoušky Skyrimu a především tohle DLCčka Dragonborn u další epizody tohle kompletního gameplaye tady z ostrova Solstheim. Čeká nás prozkoumat už jenom jednu oblast mapy, to je oblast okolo vesnice Skálů. Už o tom mluvím hodně dlouho, ale je to prostě tenhle ten výběžek plus ty ostrovy tady na severu. No, takže jsem zvědavý, co nás tam čeká, co se nám tam podaří odhalit. Mimochodem právě tady začíná ten quest s pokladem pirátskýho kapitána Hackněra Smrtice Jicha, takže na to jsem zvědavý. No, zkrátka, myslím si, že tato epizoda bude stát za to. Takže, vydáme se nejprve rovnou cestou do vesnice Skálů. A nejblíž to bude od medový síně Tyrsk, tady. Pomalu, ale jistě se blíží doba, kdy budeme mít prozkoumaný skoro celý ostrov Solstheim, což je moc fajn, protože pak nám bude zbývat se ještě tak nějak jako dovypořádat s těma vedlejšíma questama a potom už bude moci rovnou skočit na hlavní dějovou linii. Je tady nová výzdoba. No jo, opravdu. Opravdu to tady ta válečnice zapíchala, ty kopí reklingu, aby to připomínalo, jak se odsaď nechali vypráskat. No, ale to prase je tady pořád. Akorát je škoda, že ho třeba nemůžeme vzít sebou jako nějakého pomocníka. Prostě nedá se nic dělat. A co ten kovář? Pořád ještě pro něj nemáme dost těch ebenitových ingotů, ale napadá mě, že by třeba mohl mít i nějaký na prodej. Jasně, nebylo by to logický, ale tak to víte, je to Skyrim, jo. Nemůžete všude hledat logiku, no podívejte na to. To se mi snad zdá. Kolik jich vlastně potřebuji koupit? No, já jich vezmu 10, to by mělo bohatě stačit. Until next time. Tak a teď mu to vrátím i s těma ostatníma. Just in time too. Kuvar was starting to give me some grief about his new armor. This will do the trick nicely. You come back if you ever want some fancier armor yourself now. Což o to, já bych parádní zbroj určitě chtěl. 1200, no tak to je, ale jo. I když mám takový pocit, že kdyby se to sečetlo, kdybychom ty suroviny prodali zvlášť, že bychom na to možná drželi daleko víc. No nic, pojďme se vydat do vesnice Skálu. Ta cesta nebude moc dlouhá. Nakonec měl by to být někde tady za rohem, nebo spíš pod kopcem. A tady odsaď už možná bude vidět, jo, už je vidět. No, parádní vesnička, že jo. Pár baráků, i když jako docela velká, jo. Kdybych to porovnal s některýma těma vesnicema ve Skyrimu, tak bych řekl, že tahle vesnice je jedna z největších. Pojďme teda vymyslet, jak se dostat dolů a přitom se nezabít pádem. Doufám, že tady bude nějaká cesta. Tímhle tím směrem je dokonce i nějaký další ten magický šutrák. Možná bychom se na něj mohli potom podívat. No, určitě se na něj podíváme. Ale nejprve pojďme do vesnice. Doufám, že nás tam přivítaj. Je, tady dokonce pěstou nějaký plodiny, brambory a tamhle mají kozy, no teda. Vesnice Skálů. Tak já si vezmu nějakou pšendu, ta se hodí nejvíc, protože slouží i jako přísada do lektvaru. Ale zdá se mně, že to je nějak jako prázdno, ty lidi jsou asi uvnitř, tak ne, to je zamčeno, aha, ale počkat, přece není noc, ne, není, normálně odpoledne, tak bych čekal, že budou mít otevřeno, že budou venku. Tady mají pověšeného srkavce. Ale můžeme z něj sebrat srkavčí maso, no to je pěkný. A tady dokonce nějaký perly. A sůl. No, dobrý. Jenomže... Počkat, tady jsou. Tady jsou. A nějaká holka. Co to dělá? Nějaký rituál magický.
Mother worries when I walk too far from the village. She says a dragon might snatch me up, but I'm not afraid. No, na tvém místě by se draků bál. Čau lidi. Storm the detectives. We will be safe. Jo. Do not disturb us, I beg you. We must focus on Storm's magic. No, já se chtěl jenom popovídat. Jsem tu novej, to víte. I cannot maintain the barrier for much longer. Jakou bariéru? Tohle to? Co to jako dělá? Je to nějaký podivný tady. Mimochodem, napadá mě, že my vlastně máme kompletní zbroj skálu, je to vlastně tohle to. Tak aby to bylo stylový, tak bychom si to mohli navlíct. Což se to neposkytuje žádnou jako extra velkou ochranu, jo, to jako fakt ne. Ale zase jako na druhou stranu, proč ne? Aha, už chápu, proč ne. No, já to nesu moc, takže minimálně tu korunu si musím prostě nechat. Takhle teďka vypadáme. No, je to teplý oblečení, že jo? Je v tom teplo. To je fajn. Ale štve mě, že ty lidi si s námi nechtějí povídat. To skoro vypadá, jako že oni prostě čarujou. Hele, šamanovo obydlí a je otevřený, pojďme dovnitř. Hej, šamane. Kde seš? Očarovací stůl. Sně, nějaká knížka. Jo, tady bude asi teploučko. Ale šaman tu není. To vypadá, že těm lidem se prostě muselo stát něco špatného. A on asi používá jako magii, snad aby tomu zabránil nebo tak něco. A řekl bych, že to moc jako nefunguje. Tohle vypadá jako typický obydlí jarla. Možná, že taky mají nějakého svého jakoby vůdce. Ale to dost možná bude ten stařík tam venku, anebo že by právě to byl ten šaman. Dopádně je tu prázdno. Tady je postel, velká, manželská, ale nikdo tu není. No a nic jim tady krás nechci, jo, to možná časem si z nich uděláme kámoše a dovolej nám si tady něco brát, ale krást nebudu. Tak to vypadá dost bídně. Čekal jsem, že tady bude várka nových questů, a ono to vypadá, že tu není vůbec nic, alespoň zatím ne. Já se to časem změní, ale v tuhle chvíli jediný, kdo se tady dokáže normálně pohybovat, je tahle holka. A ta pro nás žádný úkol nemá. Jinak ale vesnice je to velká, je tu spousta baráků, ale málo lidí. To je podivný. Pojďme se teda podívat na ten kámen. Mě napadá, jestli právě magie toho kamene na ně nějak jako nepůsobí. Takže pojďme se podívat, jak to vypadá u něj. Jo, tady máme řeku. Ten kámen je tamhle na druhé straně. Nahoře je most, ale to bych musel nahoru, tak snad to zvládneme přeskákat po kamenech. I když ten proud je dost silný, ale jo, dobrý. No jo, tady jsou. Oni tady makaj. A nemůžou si prostě pomoct. Tenhle ten dokonce ani nevypadá jako skál. Počkat. Ne, tak tenhle je taky omámený. Jsem myslel, že jde jako svobodně někam pryč, ale kde pak? Takže dokud se nám nějak nepodaří tady tu šílenost zrušit, tak máme smůlu a nemůžeme si se skalama promluvit o ničem. To je škoda.
No nic, tak se přesuneme dál. Tohle teda poměrně narušilo moje plány, jo. Ale nevadí. Půjdeme dál, půjdeme se podívat tady ke břehu. Tady je vodopád. Celkem pěkný, jasně. A tamhle, co to je? To bude nějaký tábor, že jo? A měl by to být asi ten pirátský tábor. Teda ty vodopády tady, to vypadá dobře. Co mi líbí. Jo, jsou to nepřátelé, banditi. Tak jo. Zastřelka s pirátama. Jdeme na ně. Já se vlastně nemusím bát. Máme ty boty chození po vodě. Kapitán pirátů. Sejmuli. Mapa ke smrti Cejchově pokladu. Jsou tam vyznačení 4 místa. Oni byli na jednom z nich. To je zajímavé. Takže máme díky tomu nový quest. A naším úkolem je najít pravej, nefalšovaný pirátský poklad. Takže. Podle všeho, je, tady je truhlička, pěkný. Podle všeho se ale zdá, že jednu část pokladu najdeme pravděpodobně už tady. A ty řízek? A pytel. To se hodí. No, to je Stahrimový štít. Dobrá, dobře, ten beru. Líbí se mi. Ha, jasně, oni tady vykopali poklad. Smrtice Jichova přilbice. Wow, to vypadá na lehkou Stahrimovou zbroj, dýchání pod vodou, plus 100 bodů zbroje při vybavení kompletní Smrtice Jichovou zbrojí. Teda. Tak to si hnedka nenavleču, protože já to pak zase neunesu. Ach jo. Budu muset něco udělat s tím zatížením. Ale teďka se pojďme podívat na ten poklad. Akorát si říkám, kde to tady vlastně budu mít. Nebo on to možná nebude jako knížka, možná to bude jako předmět. Jo. Takže, na zadní straně nic není. Teď jsme tady, jak je ten první křížek nahoře. Takže to vypadá, že další truhla je u Telmitrinu, další je u Havraní skály a potom jedna tady severně od té řeky, to je v oblasti, kde jsou ty doly. Dobrá, takže vydáme se pátrat a začneme v Havraní skále, jelikož potřebuji prodat nějaký věci. Tak. Bychom mohli nosit kompletní... Hej, počkej, nechoď do hospody ještě. Přívěšek. No to snad, ale vzal ho. Tak aspoň, že tak. Nicméně už je asi pozdě, lidi jsou pryč, takže uděláme to nejspíš tak, že tady opět počkáme nějakou tu dobu do rána.
To je ještě moc brzo. Ještě pár hodin. Tak, už by to mohlo být. Ale pořád nikoho venku nevidím, jenom stráže. Jo, počkat, kovář už vychází ven, výborně. Aspoň you ten. You got a good thing going here now that you've reopened the finest weapons and armor. Tak, pojďme se zbavit nějakých hlavně teda těžkých věcí. Třeba tahleta ebenitová ruda. Já vím, je to ebenit, ale potřebuji teďka uvolnit místo. Kdy máme ten srdeční kámen, když já nevím, jestli ho budu ještě potřebovat. Tak já prodám 4 a nechám si 10 kousků. Pak tady máme stříbro a zlato, tak to by se dalo zlikvidovat. A pak tu máme nějaký velký kameny duší i vzduší uvnitř. Tak možná bychom je mohli asi všechny zlikvidovat, nakonec tolik kamenů ani nepotřebuju. No. Dále využijem toho, že teda máme očarovaný zbraně a trošku je vylepšíme, tedy chci říct, že nabijeme. Tak. Ještě sekeru. Tak, stačí prozatím. A pojďme k dalšímu obchodníkovi. I don't know who sent you here, but you've given us. So you're interested in my potions and ingredients? Máme tady ještě tuhle tu hůl utišení, tak to nepotřebuju, tu pojďme zlikvidovat. Pak nějaký reklinský oštěpy, to je taky zbytečný, i když to nic neváží, takže to si moc jako nepomůžu. Akorát to vlastně vyhodím z inventáře, aby to zbytečně nepřekáželo. Pak tady máme tyhle ty boty, ale to si rozhodně nechám. A pak tady máme ten set černý stráže, to by možná stalo za to. No, tohle můžu taky prodat, protože vlastně seženeme zbroj toho piráta. A ta bude navíc očarovaná. Pak asi teda prodáme ty skalský předměty, nakonec jako co s tím, že jo. No. Výborně. Prodáme i nějaký ty prstýnky, které tady máme, to je taky zbytečný je sebou tahat. No, hned je to lepší. A ještě tady možná máme i nějaký knížky, které bychom taky mohli zlikvidovat. Co tu třeba máme na prodej, co by se jako dalo jednoznačně zlikvidovat. Třeba ty recepty, i když, no, možná si ještě nechám. Ale tohle můžem prodat. Pak tady dole byly nějaký knížky, sláva a nářek. Servosův deník, to taky můžeme zlikvidovat. Jo, je toho tady víc. Ulimův deník. A tohle to. Vlčí královnu vlastně taky. Jo. A ještě to dokončíme, prodáme nějaký drahokamy. To tady máme. Tak, výborně. No, teď je to lepší. A teďka si myslím, že už můžeme úplně s klidem si tu helmu smrtící chovu navlíct. Teď už to uneseme. Jo, žádný problém. Tak. A pojďme se podívat po tom pokladu. Podle té mapy by to mělo být někde u takového jakoby výběžku na pobřeží. Tak doufám, že to dokážu najít to místo. Now through them does he speak. No, tady ještě nic nevidím. Podívám se na mapu. Jo. Jsme tady a pokud se nepletu, tak to mělo být někde v téhletý oblasti. Takže půjdeme kousek dál. Já
Žádnou truhlu tady ale nevidím. Za to tamhle vidím někoho, jak tam útočí na ty blechy. Co musím podívat znova na tu mapu. Tenhle to je výběžek. No, jako podle mě jsem tady na tom místě. Jo, počkat, ono to bude asi až tady. Takže budeme ještě kousek dál. A co to tady bylo za týpka? Pán drancířů. Vypadá to, že tahle ta věcička se o něj dokázala posarat. Bez problému. Takže ten poklad by opravdu měl být někde tady. Až na to, že ho prostě nevidím. A tady je. Smrticejchova zbroj. Výdrž o 15 bodů za každý použitý kus smrticejchovy zbroje, takže celkem 60. Wow. Hnedka si to navleču. Výborně. Tak a jdeme... Počká, tady je nějaká lodička. Jsou tu nějaký věci, dokonce pytel tady, měšec. Výborně, to se hodí. Pojďme se podívat, co říká mapa pokladu. Další bude severně od té řeky. Řeku máme tady u toho kamene, takže by to bylo někde v této oblasti. Tak nejblíž to tam bude asi odsaď. Klingové. Tak jo, postaráme se o ně. Pojďte. A, šlo to rychle. Počká, tady jsou další. Oni tady bojují s blátokrabama. A vypadá to, že blátokrab zvítězil. To je teda něco. Aby dokázal blátokrab někoho porazit, to jsem snad ještě neviděl. No, jenomže... Je to agresivní zvířátko, takže já ho praštím. A tady máme poklad. Smrticejchovy rukavice. Při boji dvěma zbraněmi způsobují útoky jednoručními zbraněmi plus 10 větší poškození za každý použitý kus smrticejchovy zbroje. Takže bychom měli bojovat ideálně dvouma zbraněma navíc. To je zajímavá bojová taktika a tu moc často nepoužívám. No, pravděpodobně brzo začnu. Takže čím bychom mohli doplnit tuhletu naši sekirku? Krumpáčem? To asi nebude to pravý. Chtělo by to si nějakou zbraň pořídit. Ideálně Stahrimovou, aby to bylo jako stylový. No ale teďka se pojďme podívat na poslední část pokladu. A to má být jižně od Tel Mithrinu. Tak pojďme tam. Tady máme Tel Mithrin, tak jak ho známe a jak ho máme rádi. To znamená, že houbovej háj. S mega obříma houbičkama. No. A někde tady u břehu by měl být ten poklad. Je to asi tamhle dole někde. Ale přímo tam ještě nikoho jako nevidím. Kromě těch blech. Pojďme opatrně dolů.
Mělo by to být prostě někde tady. Tamhle vidím nějaký nebezpečí. To je snad dokonce číhavice. Wow. Na koho to útočí? To je jedno. Využijem toho. Jsou to pance. Jo, co to je za lidi? Mám takový pocit, že jsem jim právě zachránil život. Hej. Nějaký lovci. A. Tamhle jsou ještě popelový válečníci, no tady se to teda řeže. Tamhle další. Konečně jsme tady udělali trošku pořádek, ale stále ještě nemáme poklad. Já to budu muset ještě přezkoumat podle té mapy. Mapa říká, že poklad je tady jakoby na tom výběžku, ale já mám pocit, že stojím přímo tam. Tady. To je divný. No, trošku to tady projdu. A už ho mám, už ho vidím. Poklad. Smrticichovy boty zvyšují nosnost o 10 bodů za každý použitý kus smrticichovy zbroje, výborně. A je tu i nějaký podivný klíč. Gildenhulská mohyla. To vůbec nevím, kde to je. No, já si teda navleču ty boty. Tak. Teďka vypadáme takto. Wow, to je dobrý, to je dobrý, to se mně líbí ta zbroj. Skvělá barva. No. A měli bychom teďka vyrazit do té mohyly. Quest ještě nekončí. A to je tady. To se hodí, protože právě na ty ostrovy se co nevidět vydáme. Ale já bych ještě rád popřemýšlel nad tou druhou zbraní. Pokud chceme maximálně těžit těma jako, výhodama, tak by to chtělo koupit si nějakou další jednoruční zbraň do levý ruky. Že se podíváme, co tady prodává ten kovář. Got something I'm supposed to deliver. Pro mě. Let's see here. Another note from your friend Rallus. I hope everything is all right. Looks like that's it. Got to go. Hele, další zpráva. Doufám, že tentokrát bude pozitivní. Nechci plašit, ale potřebuji, ať přijdeš do mohyly. Rychle, Rallus. No, tak to moc pozitivně nezní, teda jako. Teďka je zrovna tma, tak tu pochopitelně nikdo není. Zase budu muset čekat do rána. You think you have it? Try walking the bulwark. Náhodou, já si nemyslím, že jsme na tom zle.
Jenom mám takový pocit, že nás ta naše investice vyjde ještě hodně draho. Tak kde je Krucina, ten kovář, jo, tady je. You've been a good friend. You got a good thing going here now that you've reopened the finest weapons and armor. Tak doufám, že má něco pěkného. Elektrický šipy. Beru. Ebenitovej meč, to ne, potřebujeme něco do jedné ruky. Ideálně Stahlgrimový, aby to bylo jako maximálně stylový. Takže beru tenhle ten Stahlgrimový meč. Jiný tady bez tak asi není. No. To bychom měli. A teď mě ještě zajímá, jestli by to šlo nějak vylepšit, ta zbroj. Můžeme vylepšit Dukána ebenitovým ingotem. Tak jo, já to udělám. Tohle to se vylepšuje jenom kůží, tak to by bylo zbytečný. A na tohle pochopitelně potřebujeme Stahlgrim. No tak jo, vylepšíme si hlavně zbroj. To se hodí nejvíc. Ale ty ostatní věci na to taky máme. Dostatek Stahlgrimu, takže jo. Bereme to všechno. Akorát už nebudu mít dost na vylepšení štítu. Nevadí. Nebo takhle. Já nevylepším tuhle těžkou a vylepším štít. Jo. I když to je jenom lehký štít. Možná by byl lepší těžký. No tak zatím si to ještě nechám. Tak. To je super. A já toho využiju na vylepšení toho meče. Trpasličí meč, totiž luk osudu, se dá vylepšit ebenitovým ingotem. Tím bychom to vytáhli na 61, jenomže ten náš dračí luk je daleko lepší. Stahlgrimový luk se dá taky vylepšit, ale to je jenom na 58, to je slabý. Takže já vylepším tenhle ten meč. Tak. A budeme používat dvě zbraně naraz. Do levý ruky sekeru, do pravý ruky meč. Ještě by se ten meč dal nějak očarovat, to by taky šlo, ale teďka už to nechme a pojďme se přesunout. No, ne na ostrovy, ale do mohyly. Co se to tam vlastně zase děje? Musíme to nějak zjistit a případně vyřešit. Nikde tady nevidím ty dělníky. And now you're back. Great. Just great. Draugr again. I mean, we should have expected it, right? What else do you find in these damned crypts? And waves of Draugr. At least six of the diggers are dead. The rest of them ran off, and I don't blame them. You've had some luck with these things before. Do you think you could go back in? See if anyone's still alive? No, tak jo, no. Nakonec dali jsme do toho už velký peníze. Tak to chci dotáhnout do konce, ať už tam bude cokoliv. Tady je truhla, to tu prvé nebyla. Tu bude nějaká nově odkrytá chodba. Vypadá to, že Draugrové zvítězili. Opět. Tady jsme to čistili minule. Jsou to zase nový. Jdeme na ně. Just
hrdinka se protáhla. Ale tamhle jsou další. Ale nějak nahoře. Já tam nemůžu, jo, už jsem tady. Tak. Tamhle nějaký horník. Ale nemůžu se tam dostat. Tady jsou další horníci, ale ty už mají dost. Další horník. Jo, jsou tu nějaký katakomby. Bradin. Těch draugirů je tu nějak hodně. Prosekáme si cestu, jenomže ta tady končí. Počkat. Je nějaký táhlo. A. No, jo, tady další táhlo. Ale tady na druhé straně je asi nějaký draugír, nebo co to je? Jak se tam dostat? Jo, takhle. Tady ho máme, no, polev. To šlo rychle. Zatracený pasti. Jsou tady čtyři táhla, ale za který mám zatáhnout, aby se to otevřelo, to netuším. Možná by stalo za to tady ještě trošku prozkoumat. Bylo by dobrý, kdybychom šli na jistotu. Tady jsou možná ještě nějaký další průchody. Musím zatáhnout ještě jedno. Aha, tak ne, to nefunguje. To vypadá, že to otáčí jenom tím jedním. Tohle. To otáčí jenom tímhle. Tak to jsem si teda moc nepomohl. Co mi nezbude, než to s těma táhlama prostě risknout. Další past. Tak. Třeba to druhý. Jo, ne, počkat. Já už se raduju. Otevřela se jedna mříž, ale druhá ne. Tak zkusíme to třetí. Je, past. Tak to poslední. Jo, sláva. Vypadá to, že tenhle dělník je ale taky tuhej. Jej, další drahu. Tak co? Ještě někdo má chuť to s náma rozdat? Mirliho, ale to je ženská, ne? Tak asi Mirelin dopis matce. Pojďme se podívat, co jí teda napsala. Matko, chápu tvé obavy, ale skutečně není nic, co by ti mělo tolik děsit. První parta, co tady pracovala, byli pitomci a cucáci, kteří neviděli, jak si hlídat záda. Nějaké problémy nás možná čekají, ale to pro mě není nic nového. Ten, co nás najal, Hralis, je trochu podivný chlápek. Dávám si na něj ale pozor, takže tím si starosti dělat nemusíš. Budeme v pořádku, všichni budeme v pořádku, jistě. Starej se o sebe a otce a já se postarám o sebe. To se teda postarala. Promluvíme si, až se vrátím. S tímto dopisem by ti měly přijít peníze, pokud nepřijdou, stáni posla z kůže, výborná rada. Půj Mirelin. No, mám takový pocit, že se o sebe moc postarat nedokázala. Ale Stahrimová velká sekera
Jej, to se mě líbí tím tvarem. No jo, ale to bychom zase nemohli bojovat dvouma naraz. Tady ještě nějaký tablo. A Fidalův prsten nekromancie. No teda. To jsme to objevili, to se mě líbí. Chcem se na to hnedka podívat. Prsten nekromancie. Kde pak to je? Tady. Kdykoliv zraněno tebou oživené stvoření vybuchne, způsobí 50 bodů mrazivého zranění a zemře. No, je to zajímavá vlastnost, ale jako... to moc úžasný není. Já totiž moc jako nevyvolávám často Atronachy a spol. A víc to tady asi už neobjevím. Když mě pořád vrtá hlavou, ta stěna tady vzadu. Přijde mi, že se to musí dát nějak otevřít, jo? Protože podívejte na to, to vypadá, že tam vede nějaká skulinka. Že se to taky dá jakoby protáčet, ta zeď. No, možná pozdějc. Až to tady vykopeme víc. Teďka se musíme vrátit a uvidíme, co teda dál. Je vyčištěno, ale chybí nám teďka pracovní síly. I should have figured. Damn. Well, at least we can get back to work. But hazard pay keeps piling up, and this won't be getting any cheaper. I'm going to hire some mercenaries this time too. Having some people around who know how to fight, sure. Well, it'll set the miners at ease, and hopefully keep them alive. But they won't be cheap either. It's going to hit 3,000 this time, I'm afraid. Have you got that on? Další tři, to už je dohromady 6,000, no to si snad... No jo, no. Co se dá dělat? We're going to be making this back 50-fold, partner. Trust me. 50krát. No. I'll go hire a crew and some brawny types to keep them safe. Come back and check in on it. Nothing can stop us this time. No, jenom aby. Tady další část jeho deníku, tak co zase napsal. Deník krále se Sedarise, záznam 21. Moji neviditelní přátelé jsou vytrvalí a přibližují se. Chvíli mi trvalo, než jsem si uvědomil, že se skrývají. Hádám, že je to kvůli studu. Chce to určitý druh zbabělosti, aby člověk strávil všechen čas s pochybňováním něčí hodnoty. Člověk by si myslel, že budou aspoň tak slušní, aby mě nechali spát, jenže oni otravují i v noci. Co se týká vykopávek, neustále se potýkáme s odporem obyvatel Mohyly. Doufal jsem, že otužili lidé z tohohle ostrova si dokáží s pár chřestícími kostmi poradit. Ale... zdá se, že jsem je přecenil. Znovu už tu chybu neudělám. No kežby. Konečně ho napadlo najmout taky nějaký vojáky, žoldáky nebo namakance, nebo jak to vlastně říkal. Každopádně někoho, kdo se o sebe dokáže postarat. Tak doufejme, budeme opět čekat, co z toho se vyvrbí. A mezi tím se půjdeme podívat tady na ty ostrovy na severu. No. Takže, máme jich tady hned několik. Počneme těmahle menšíma a ten pirátský si necháme až na potom. Takže nejblíž to bude odsaď. Tak Mjorovy mělčiny. No. A přímo vedle je nějaká jeskyně. Dokonce vidím vchod. No tak pojďme počkat. Jo, já už nemám ty boty, aha. Já se divím, jak je možný, že padám do vody. Prosel.
Podivný název. Je tu pytel, sice malý, jenom pět, ale to nevadí. Aha. Tohle vypadá na reklingy. Tak pojďte. Zvítězili jsme. Ani to nebolelo, teda naši hrdinku. Je asi jo. Počkat. Je, tady ještě prasátko. Ča. Paroží. Kuřecí prsíčka. Mňam. Reklingský oštěpy už opravdu sbírat nebudu. Snad radši nebudu střílet lukem vůbec. Truhlička, hurá, nepočkat, ale to není tamta. Žádný přívěšek, tak to jsem zklamaný. Boty. Boty nechci. Máme naše. Poština, a jo, to beru. Je, tady věcí, borek. Česnek, další železný ingoty. Tady, ne, to zase není tam ta truhlička. Jak je to možný? Jibrný ingot, pěkně. Počká. To je plast, A tohle zlato. Jo, trošku natěžíme. Tohle to je vždycky taková pauzička, takový trošku odpočinek. Prázdná truhla, tak to jej. Skáčou ze sněhu. No. Vypadá to, že tam mě radši zůstat. Tak tady. Teď už to bude jistota. Tady už ten přívěšek konečně bude. Výborně. Kouzlo chlácholení. To ani nevím, jestli už známe, nebo jestli to je něco novýho. Budu se muset potom někdy podívat. Měšec, velkej, naditej, pěknej. Je torná. Jo. Tam je vždycky kupa různých věcí, ale hlavně vždycky nějaký to léčení. To se docela hodí. Moc to nenažvanil. Další reklingové, jdeme na ně. Pytel. No, teďka je teda masakurem opravdu s rychlostí blesku. Že by to chtělo ten meč nějak očarovat. Pak by to bylo dokonalý.
Perla! Perlu beru. Jej. Co to tam prováděj? To vypadá, že oni se nějak jakoby modlej, ale tam je nějaký vůz. To je jako ono. Oni uctívají vůz. Trošku. Teda, to bych chtěl granát. Ve těch je tolik. Dobrá, jdeme na ně. Uf. No, konec bohoslužby. No to opravdu vypadá, že uctívali tohle. Zmrzlýho koně, jak táhne vůz. To je neuvěřitelný. To se musím podívat zblízka, šéf kuchařova čepice. Hned si vzpomínám, jak jsme pro temný bratrstvo vařili tu úžasnou polívčičku. Jo, to bylo něco. Teda. Tak tohle je jejich modla. Velkem podivný. Šílený přímo. Jo, a jedem koní. Ty už daleko nedojedeš. Tak, co máme ještě tady dole? Nějaký věcičky všeho druhu. Jej, poklad. Teda, dybelina soška, stříbro a malej pytel a velká truhla. A hromada zlaťáčků. A další hromada zlaťáčků. A čepice. Korunt a tady hromada ceností. Perky a prsteny. Já tu beru všechno. Tak. To se krásně napakovali. Prodáme to, vyděláme na tom hromadu peněz. Ale teďka se podíváme ještě, co je tady nahoře. Tady je nějaký další obydlí. Čenda. Tak jo, beru. No a tohle bude asi cesta, která nás zavede někam jakoby na zpátek, si myslím. Nebo že by to ještě pokračovalo. A další zlato. Elixíry hodí. Vstoupáme stále výš a výš. Je tu jabko a koště a sejra. A teď jsme zase zpátky. Jo, tady někde bude východ. Kde to jenom bylo? Tady nahoře? Myslím, že snad jo. Ne, nebo ne? Nejsem vůbec jistý, ale jo, jo, je to tady, jasně. Jsme venku a pojďme se podívat na první z těch ostrovů. Já si tam dám značku a začneme třeba tímhletím, ten je nakonec od nás nejdál. No a cestou nejspíš vezmu i ten, který je tamhle před námi. Takže pojďme tam doplavat. A vypadá to, že tam vidím nějakou věž, ale je nějaká malinká. To vypadá jako věž Recklingu.
A tady je kořen Jirngu. Dobrý, to se hodí, ty prostě sbírám rád. Jenom musím přijít na to, jak se dostat nahoru. A tudy to půjde. Jej. Tak jo, pojď. Jo, tak to bychom měli. Konec reklingu tady na tom ostrově. Je tu pytel, i když malej, ale to nevadí. No, je odsaď pěkný výhled. Pochopitelně by to bylo lepší ve dne, ale co se dá dělat. Tak, co pak to tu máme? Nějakou brašnu, šperhák, trocha zlatých, dobrý, to beru. Nějaký ty krabice. No, prostě typický harampádí u reklingu. Jej, tady toho je. Další přívěšek bude, to jsem rád. Pytel a torna plná věcí. Fajn. Dost dobrý. No, pak tady mám ještě tenhle ten stán s další truhlou. Další torna. No a to je asi tak všecko. Takže pojďme dál na tamhle ten ostrov. Ovšem tam vidím velký nebezpečí. Já to udělám asi tak, že tady počkám do rána. Nakonec s drakem je lepší bojovat jako ve dne. Jo, přeci jenom je ho potom líp vidět. No, výborně. Alespoň si ho můžeme prohlídnout. No. A jdeme na něj. Tak, bylo by dobrý se tam nějak opatrně přiblížit a dostat se na ostrov dřív, než si nás všimne. Ale nevím, jestli se mi to podaří. Je tam i hromada frkavců. Ale jo, už jsme tady. Výborně. No, tohle už tak výborný není. Ale co se dá dělat? Stušný útok. Tak, takhle by to nešlo. Potřebuji okamžitě nějaký pořádný luk. A šípy. Co to bylo? Jo, to byl útok na frkavce. No, pěkně se o něj postaral. Ale já ho nemůžu trefit. No tak. OK, přistát. Konečně. Nic nevidím. Tak ještě chvilku, ještě pár střel.
A končí. A má dost. No vidím. Tak to bychom měli, získajeme další dračí duši. Můžeme si potom koupit nějaký ten dřev. No, takže tohle byla jeho mohyla. Pojďme se podívat, jestli tady na tom dračím ostrůvku není i něco dalšího. Je to drák a draci mají rádi poklady, tak třeba tu bude nějaká velká truhla. Ale žádnou zatím nevidím. Srkavce je postráno, ale opravdu tady kromě... Jo, počkat, je tu truhla, sice no malá, obyčejná, ale to nevadí. No, pěkný. Nic extra, ale to nevadí. Já jsem spokojený. Tady je ještě kořen Nirgu, dokonce druhej. Tak. Myslím si, že můžeme i tenhle ten ostrov opustit a vydáme se na ten další. A ten máme tady. No, tak pojďme si trošku zaplavat. Tenhle ten ostrov už je opravdu hodně na severu. No, to trvalo, než nám ho grafika hry vykreslila. Tak, co pak to tu máme? Další kořen Nirgu. Je tenhle ten ostrov taky obydlený? Zatím to vypadá, že ne, ale kdo ví. Jej. Tady jsou nějaký mega kořeny, ale taky sprigani. Teda, podívejte na to. To je větší než já. Je to několik kořenů Nirgu. Wow. No, a dál na severu už není nic víc než jenom moře. Nikde tam nevidím žádný ostrůvek, tamhle v dálce ano, ale tam se ani doplavat nedá. Nějaký mrtvý alchymista. No, tady na ostrově objevíme ještě něco. Tady je dokonce nějaká loďka. Ta asi patří tomu alchymistovi. No, už ji potřebovat nebude. A je tu trulička, no vidá. Další přívěšek, ale sakra. Já to nesu moc, já už nemůžu se pohybovat. Takže já to budu muset udělat tak, že si navleču zase tu korunku. Pytel. No, pěkný.
Jo, tak návštěva tohle ostrova se nám taky vyplatila. No, a co nám zbývá teď? Tady už to máme všechno projitý, takže nám zbývá všude poslední ostrov a to je tenhle ten. Tak, to chvilku zabere, než se tam dostanu. Ale pojďme na to. No, tomu říkám krásný panoráma se sopkou. I když ty lidi tam asi moc jako nadšení z té exploze nebyli. Blížíme se k ostrovu a vypadá to, že tam jsou hnedka dvě lokace. Ta hrobka a pak ještě nějaký významný místo. Wow. To je ta magie nad vesnicí skálů. Tak, tady to máme. Dokonce tam sedí nějaký lidi, to asi budou ty piráti. Pojďme se na ně podívat. Vypadá to, že nejsou moc přátelský naladěný. Co se dá dělat? Šlo to rychle a snadno. Tady má nějaký čluny, ale úplně prázdný. Takže vzhůru dovnitř. Tu nějaký mrtvý dobrodruh s nějakým lístečkem. Nejspíš tady taky hledal poklad, ale nějak mu to nevyšlo. Jednoznačně největší poklad v celém Solstheimu, říká Feb. Vypadá to, že to tady někdo vybílil už před stoletími. Za ten Stalhrim bych možná něco dostal, jenže je tak tvrdý, že krumpáčem neulomím ani kousek. Jo, kdežto my máme lepší krumpáč. Přesto se nemohu zbavit pocitu, že mi tady něco uniká. V téhle místnosti je divný průvan, možná tajné dveře. Zamknul jsem se tady, dokud ti bandité nezmizí. A asi budu dál hledat. Nic moc jiného stejně dělat nemohu. No, vypadá to, že našel akorát smrt. Tady je nějaký Draugr. Ale ten už je vyřízený. A tady je asi ten Stalhrim, o kterým mluvil. Tak pojďme to zkusit to prokopat. Je to stuhá, ale tak už to u Stalhrimu bývá. No, konečně, ale kromě Draugra tu nic není. Možná
že ten průván je tady na druhé straně. Zkusíme tohle. Já už se těšil na velký pirátský poklad, zatím to teda vypadá, že tu nic není. Konečně. Jo, je tu nějaký tunel. Tak pojďme dovnitř. Wow. Klíč naštěstí máme a je tu poklad. Wow. To je úžasný, teda. To je zlatá. A sakra. Tak si říkám, jestli se dostaneme taky ven. No. Zatím se budeme věnovat tomu lepšímu, a to je sběr zlata. Takový hromady. Jsem nechtěl tu zbroj sebrat taky. Dokonce nějaký drahokámy se tam válej. A elixíry. Tady je sekera. Další truhla. Diamant. Ebenitovej luk. No, ten ne, ten neberu. Ještě tady. Další zlato. Uf. Kolik toho zlata tady vlastně bylo? No, v každém případě jsme to tady pěkně vybílili. Jenomže, tady to nějak pokračuje asi. A, to ještě není všechno. O. Je to tu nějaký velký. A docela pěkný. Nějaký kostlivec, hele, to je sám velký Hackner smrticejch. A mezi kostma spoustu prachu. A tady krvavou kosu. Uh-oh. To není dobrý. Sakra. Jej, to je on. Tak, tady máme tu kosu. Ve spojení s tráčem duše, ale ten nemám. Pohlcuje 15 bodů života a může oslabit protivníkovou zbroj. No tak, zkusme to otestovat v akci. Vsadím se, že ten druhý meč do série bude mít ten duch. Ne, jde si pro tebe. Co děláš? On zmizel, ten zbobělec. Tady jsou nějakýho kámoši. Osádky. Yeah.
použít nějaký elixír nebo nějaký jed, když otázku je, jestli jed bude účinkovat na ducha. Těžko říct, možná ne, ale jako za pokus to stojí. Vypadá to, že máš po posádce. To z ní zbylo. Hodně ektoplazmy. A co je tohle? Masakr. Ale ebenová ruka. Spíš si měla být ta blesková ruka. Druhý. Vypadá to, že zase přišel celou posádku. Tomu se říká smůla. Už je po něm? Ne, jen ho strhnul. Duše. Joj. Tak to bychom ho měli hnedka vytáhnout. Jo. A teď si můžeme zahrát na pravýho piráta. Dvě šavle na jednou. Tady ještě velká truhla. No, ale úkol je úspěšně splněný, takže můžeme jít ven. To bylo zajímavé dobrodružství. Pomalu se nám ty questy začíná jakoby čistit. Questlog skoro zje prázdnotou, což je celkem fajn. Ale pořád nás to čeká ještě hodně, o tom nepochybuju. Pojďme se teda podívat na to významné místo tady na ostrově. Ale rtuť? Jo, ještě to unesu. Pojďme natěžit.
Ale vypadá to, že budu muset ten ostrov odplavat a najít nějaký jiný způsob, jak se dostat nahoru, jo, tudy by to šlo. A frkavec. Ostrov Hltoňů. No, vybojovali jsme truhlu. Ale bude problém ji otevřít. Louče, to nepotřebuju. Jo, kde jsou ty časy, kde jsme si mohli svítit jedině loučí? Dávno teď. Ten je nějaký velký. To je král všech srkavců. Wow, ten si je. Co to děláš? Vypadá to, že kamarádi nebudeme. Co se dá dělat? Čtyři lebky. Vypadá to, že on to sežral teda hodně za svůj život. Lidožravý srkavec. Ale vypadá jako loď, ale něco tady chybí, že jo? Můžeme se podívat dolů. Nevypadá to, že by se tu dalo něco najít. Není možný projít nikam dovnitř. Kde pak? Tak, a teď zase musím nějak na břeh. Možná to půjde tudy, jo. A to dám, jo, výborně, hurá. Počká, tady ještě jedna loď. Někdo to tady zaparkoval, ne úplně šťastně. Nějaký tuhej bandita, který mě narazil na mega frkavce. Jo, Ebenit, ten se může hodit. Faden. Nějaký významný bandita a má tady zhoubu frkavců. Vaří se to jako úplně obyčejný ocelový palcát, ale zřejmě tak úplně obyčejný není. Obzvláště účinný proti frkavcům, no, trošku pozdě. Ale i tak řekl bych, že i když je obzvláště účinný, tak nebude tak dobré jako ty šavle, které teďka máme. Půjdeme po stopách a wow. Tohle bude srkavčí poklad. No, čekal jsem, že to bude trošku lepší uvnitř, ale nevadí. No, každopádně vypadá to, že ostrov jsme prozkoumali, už tady asi nic víc není. A tím pádem máme projitý vlastně všechny ostrovy. Celou tuhle oblast a skoro by se dalo říct, že máme projitý celý ostrov Solstheim. Zatím tady žádný další lokace nejsou, ale možná se během hlavní dílové linie nějaký zase objeví. No, teďka by to chtělo vrátit se do Havraní skály.
skočím prodat ty přívěšky, které máme. Yeah, so. I am. Here you go. No, výborně. Výborně. Taky bychom mohli něco prodat. Mám toho tolik, že nevím, co s tím. Musíme se začít pořádně zbavovat těch věcí. Prodáme něco tady kováři. You've been a good friend to me. That means the finest weapons and armor. Stříbrný ingot, 7, no pěkný. Můžeme to prodat. Tak. No. Knížky zatím prodávat nebudeme. Pak tady máme tohle, chtělo by to asi začít pořádně využívat ty pavouky, abychom je taky otestovali v akci. Nesmím na to zapomínat pořád. No, co tu máme dál, co bychom mohli prodat? Rozhodně tohle, ale koukám, kovářovi už došly prachy. Tak nevadí, zbytek si prozatím necháme. No, a otázku je, co podnikneme teď. Jo, teď mě napadá ještě jedna věc. Já jsem asi neměl prodávat ty ingoty, protože ty šavle, to nepůjde jen tak vylepšit, že jo? Kde to tady máme? Počkat. Ne, tady se vylepšuje pochopitelně jenom zbroj. Ale můžeme tu vylepšit alespoň ten štít, i když ne, kašlu na to. Spíš mě zajímá vylepšení těch šavlí. Tak když kovář dovolí, tak já se na to podívám. Ale mám takový pocit, že to půjde jedině ocelovým ingotem, nebo ne? Ne, ebenite, aha, dobrý, tak jo, tak máme, takže to nebude problém. 90. No, a tohle vylepšovat asi nebudeme, to nemá moc smysl. Houba frkavců vyžaduje oslovy ingot, ale jako na frkavce není potřeba brát nic extra. No. To bychom teda měli a myslím si, že pomalu, ale jistě nastal čas tuhletu epizodu ukončit. No a příště určitě vidíte, že směřuju zpátky k naší lodi, kterou jsme se připluli. Ano, příště se vydáme zpátky do Skyrimu. Vede nás tam hned několik věcí, takže by bylo dobré se vrátit, postarat se o to. No a potom zase pokračovat v dalších questech tady na Solstheimu, ale to až v příští epizodě. Takže zatím ahoj.